ne menší význam má také částka, kterou díky prodeji volných vstupenek jste vy, permanentkáři, pomohli Bohemce připlnit klubovou pokladnu. Takže za to velký díky. Ty konkrétní čísla najdete už brzo na webu nebo v magazínu Klokan. No a do toho týmu se dostanete skrze aukci, která běží na webu sportovniaukce.cz. Zejména v Uhříněvsi si můžete dát dobrou klobásu, vím, o čem mluvím. Ideálně prostě pokud můžete, tak si zavazadla do toho sektoru vůbec neberte. Zase je to akorát věc, která prodlouží tu napouštěcí bezpečnostní prohlídku. Další vlastně jako unikát toho vidím v tom, že je to možná jedna z posledních příležitostí, jak si zahrát v tom starým, polorozpadlým dělíčku. Tak byly třeba poničený toalety v našem sektoru. Na tohle bych opravdu chtěl apelovat. Chápu, že prostě pracují emoce, kor na Slávy, chápu, že člověk je kolikrát posilněný nějakým alkoholem, ale prostě chovíme se jako lidi. První zápas bude naše Cčko hrát v pátek 4. září. Bude to také v Uhříněvsi. Ahoj klokani, vítáme vás u další epizody klubového podcastu 1905. Zdraví vás Petr Koukal A Vláďa Pavlík. Dneska jsme tady bez hosta, jsme tady ve dvou, ale myslím si, že věci kolem Bohemky se dějí, takže máme co probírat. Hlavně v sobotu nás čeká jeden z vrcholů sezony hned v 5. kole. To je vršovické derby, hraje se na Slávii, poprvé s diváky, takže o tom se rozhodně pobavíme a asi tím můžeme rovnou začít. Je to tak, tuhle sobotu nás čeká vršovický derby, jak jsi říkal, jako jeden z vrcholů sezóny, souboj Davida s Goliášem. Já se na ten zápas vlastně hrozně těším i hrozně netěším, protože už teď okolo toho zápasu se přiznám, že je dost jako práce, je tam trošku tlak ze západních strašnic. Logicky díky tomu, že pro Slávy je to první zápas s fanoušky. Asi tak nějak všichni víte, co se okolo Slávie děje, neděje. Bude to možná teďko stadion s těma nejpřísnějšíma bezpečnostníma opatřeníma a ze strany Slávy je takový, řekněme, nezvyklý tlak, jak by se naši fanoušci na tom stadionu měli chovat, takže i takovýhle věci teďko člověk musí před tímhle zápasem řešit. Každopádně pro naše fanoušky jedinečná příležitost vyrazit na fotbal, užít si velký zápas. Já doufám, že se nás tam potká opravdu velký počet. Tradičně, co se derby týče, tak bude připravený samozřejmě pochod. Začínáme v Dělíčku, ten sraz je tam nastavený nějak lehce po 17. hodině. Budou tam pro vás připravený stánky s občerstvením, takže určitě ten čas tam dokážete strávit, řekl bych, produktivním způsobem. A někdy po 6. hodině bychom společně všichni měli vyrazit pochodem k Edenu. Tou, řekněme, tradiční nejkratší možnou cestou prostě po Vršovický ulici. No a pak budeme potřebovat, aby samozřejmě fanoušci v Edenu rozjeli pořádný peklíčko a podpořili náš tým. A proto já teď promluvím rovnou k fanouškům. Jasně. Klokani, Slavie má domácí sektory už vyprodané a my potřebujeme plný sektor hostů. Vstupenky koupíte jenom online, to je důležité na to upozornit. V den zápasu se pokladny otevírat v Edenu vůbec nebudou. A vstupenky najdete na webových stránkách bohemians.cz, je to hned na úvodní stránce, jsou tam i informace k pochodu, v kolik je sraz, v kolik se odchází. Tak pojďte ten sektor vyprodat, už jsme to v Edenu několikrát dokázali a řekl bych, že teď v rámci všech těch okolností, které k tomu jsou, tak je to možná jako nejvíc žádoucí za poslední roky. Souhlas. Já myslím, že už si teď ten poslední zápas Liberce se Slaví, tak ukázal, že to jde. Když se chce, tak doufejme, že se nám to taky povede. Já to beru tak, jako, že klub Bohemians Praha tak má vůči svým fanouškům jeden velký dluh a to je právě výhra v Edenu. Tak doufejme, že by to třeba tenhle zápas mohlo vyjít. A zároveň vy, který se do Edenu budete chystat, tak obrňte se určitým způsobem trpělivostí, protože říkám, ty bezpečnostní podmínky, které tam budou nastavený, tak můžou být v mnoha ohledech, řekněme, odlišný, než jak jsme zvyklí na jiných zápasech. Už tam jsou určitý indicie o tom, že třeba napouštěcí kontrola, bezpečnostní vstupní kontroly, tak budou důkladnější, než je běžný. To znamená, to napouštění stadionu bude třeba trvat o něco díl, než jsme běžně zvyklí, tak vás poprosím,
v klidu, prostě obrňte se trpělivostí a to samé i po konci zápasu, protože zápas vlastně v Edenu tak je trošku už tradiční v tom, že po zápase nás v sektoru drží opravdu hodně dlouho, kolikrát to bývá třeba 40 minut, blíží se to kolikrát až k hodině, takže zase poprosím vy všichni, co tam budete a v případě, že dojde k tomuhle momentu, kdy budeme muset být držený v sektoru, než se prostě v okolí Edenu vyprázdní od fanoušků domácího týmu, tak vás poprosím hlavně v klidu. Nechovejme se tam tak, jak si Slávě myslí, že se tam chovat budeme a ukažme, že jsme v tomhle trošku jiní, jak třeba zbytek ligy. A k tomuhle ještě potřeba dodat, že ten zápas s tím, že výkop je v 8 hodin, tak bude končit někdy okolo 10. večer. Je to tak. Takže na druhou stranu je to sobota. To ponocování v širším centru Prahy by se pak mohlo klidně jako vyplatit. Nebo čeká nás dlouhá sobotní noc. Můžou si pak fanoušci vynahradit ještě ten čas přesně. někde v přilehlých ulicích a tak dále. A nicméně, co se týká toho samotného zápasu, nemyslím ty kontroly při napouštění. Je tam něco z těch indicí, na co bys mohl už předem jako upozornit, varovat? Jako čeho by se měli ty fanoušci vyvarovat třeba konkrétně v sektoru během utkání? Tak z historických jako zkušeností, co my na Slávii máme, tak vlastně jediná taková kaňka na kráse, kterou bohužel my jsme jako klub museli potom se Sláví třeba zpětně po zápasech řešit a byl bych rád, kdybychom se tomu vyvarovali, protože, jak jsem říkal, myslím si, že fanoušek Bohemky je dál, jak ostatní fanoušci, tak byly třeba poničený toalety v našem sektoru, na tohle bych opravdu chtěl apelovat. Chápu, že prostě pracují emoce, kor na Slávy, chápu, že člověk je kolikrát posilněný nějakým alkoholem, ale prostě chovejme se jako lidi, zůstaňte člověkem a ty toalety doufám, že zůstanou ve stejném stavu, jako když do sektoru vstoupíme. To je tak jako jediný. Jinak my, co historicky, tak my jsme na Slávy, nechci říct, že neměli nějaký jako problémy, ale zároveň my jsme tomu nikdy jako na té Slávy nešli jako naproti. Řekl bych, že Bohemka se tam vždycky prezentovala velmi jako dobrým způsobem. Ve smyslu nikdy tam nedocházelo k nějakému jako mohutnému ničení sektoru, házení předmětů prostě na hrací plochu a tak dále. Takže tohle beru, že my jsme se na Slávě vždycky prezentovali jako velmi dobře. Věřím, že to tahle sobota bude stejně. A jediný, čeho se tak trošku obávám, tak jsou nějaký zdlouhavý procesy spojený právě s tou bezpečností, ať už napouštění toho sektoru, nebo případný vypouštění. Tak to uvidíme, ale jinak si myslím, že to bude z naší strany v Otázkou je celkově, co nabídne ten zápas samotný. Nebudem si tady lhát, tenhle zápas bude pod obrovským drobnohledem. Právě z toho pohledu, ve který ta situace, ve které náš soupeř je, bezpečnostní, kdy prostě po tom, co se stalo na derby, tak samozřejmě jednak je to první zápas, který bude otevřen fanouškům Slávie i fanouškům Mostu, takže jsou tam noví bezpečnostní manažeři, celkově ta skupina lidí, která se tam stará o bezpečnost, tak je na Slávě jako nová, nastavují si nový procesy, nastavují si nový pravidla. Někomu se to líbí, někomu se to nelíbí, na to si každý ať si udělá názor jako svůj vlastní. Takže z tohohle důvodu ten zápas bude pod enormním drobnohledem ze strany policie, ze strany LFA, ze strany delegátů, ze strany, dá se říct, jako všech. Ale já sám to vnímám, že tam vlastně všichni budou čekat, hlavně co udělají samotní slavističtí fanoušci. A i sám jsem na to vlastně jako hrozně jako zvědavej, co se tam nemůže odehrát, těch možných scénářů, kterých se nabízí, tak je několik. A vlastně jsem opravdu zvědavej, jak tenhle zápas dopadne, jak na hřišti, tak na tribunách. Jak jsi říkal, že i z pohledu domácích fanoušků to bude vlastně, nevím, jestli použít slovo jako křest ohněm, ale takový jako zatěžkávající zápas. Jasně. Za nových pravidel, tak na sociálních sítích a v médiích rezonovalo tak týden zpátky téma, kde vlastně pod kompletní tribunou Sever vyrostlo asi 2 metry vysoké plexisklo. Jo. Které pak ale následně, vím, že článek na eSportu psal, že vlastně na to fanoušci upozornili a druhý den večer už tam to plexisklo nebylo. Spousta lidí to pochopila tak, že možná domácí klub podlehl tlaku a zase to nechal odstranit. Ale já jsem se bavil s člověkem, který spolupracuje v rámci rekonstrukce Dělíčku s pánem, který měl na starost instalaci konstrukce pro tohle plexisklo. Je to taková jako
docela vtipná historka. Oni to plexisklo dávali pryč. On ho měl jako rozdělaný, už ho tam měl nachystaný, měl tam připravený ty profily a oni mu to dali pryč, protože se v Edenu natáčel Vyšehrad 3. Takže není to kvůli tomu, že by to tam nemělo být na zápasy, ale bylo to kvůli natáčení. No a co je na tom to vtipný, on si stěžoval, že vlastně, jak tam měl udělaný ty profily, tak oni nejsou jako jednotní. To není, že by každý byl 2 metry široký. Prostě jak mu to vycházelo, kde se to dalo ukotvit, tak byl každý trošku jinak široký. No oni jak to zbalili, tak mu je neoznačili. Takže on musí teď přeměřovat všechny ty jednotlivý okna a stavět to tam znova. Ale myslím si, že i pro Tribunu Sever, pro domácí fanoušky Slavie, ta opatření jako budou velmi nepříjemná. Já myslím, že pro všechny to bude jako nepříjemný. Já na jednu stranu chápu, že jako něco se dělat jako musí samozřejmě. Na druhou stranu si myslím, že my jsme řešili podobné věci v našem derby, který shodou okolností proběhlo týden před derby Slavie Sparta, tak my jsme doma měli Spartu. Taky se nám tam spoustu, nebo obou stranám se tam spoustu jako věcí jako nepovedlo, byl přerušený utkání, byla za to enormní pokuta. Tak máme viníka. Taky se to nějakým, je to společný jmenovatel v těch zápasech. Taky se to nějakým způsobem jako muselo řešit, ale jako beru to, že nám se to povedlo vyřešit dialogem, což bych řekl, že ta jako primární cesta, kterou by se to jako řešit mělo. Ne všude to takhle evidentně jako funguje, tak buďme rádi, že to zaklepu, ať to nezakřiknu, že u nás to funguje a jsem jako zvědavý na sobotu. Bude to opravdu jako derby s velkým D, ještě s takovým jako nádechem několika dalších jako hlavních témat, takže opravdu jako myslím si, že fanouškovsky fantastický. A právě proto kupujte vstupenky a buďte tam, pojďte pochodem. Předpokládám, že ty v tom pochodu budeš. Jasně, budeme tam oba dva selo, jak já, tak Kuba. Budeme mít jako na místě i nějakou jako vlastní pořadatelskou službu, to není z důvodu nějakých jako represí vůči našim fanouškům, to ne, spíš jako zase jako vyhovění nějakých jako žádostí ze strany jako bezpečnostních složek a taky jako ukázání toho, že na ten zápas jsme připraveni. To je taková ta, aby se vlk nažral a ta koza zůstala celá. No ale chtěl jsem to říct i z jiného důvodu. Může se stát, že během toho pochodu bude mít někdo z fanoušků problém, jakýkoliv, ať už s bezpečnostníma složkama, ať už jinýho charakteru, tak ideální je v tom případě najít a oslovit tebe nebo Kubu. Určitě. S žádostí o pomoc. Zejména si troufám tvrdit, pokud tam dojde k nějakému, nemusí to být vyloženě konflikt, ale pokud tam dojde na nějakou diskuzi nebo dialog s policií, tak je lepší, když to asi budete za fanoušky řešit vy. Určitě. To nejlepší, co můžete udělat, je s policií se nebavit. a ať se to bude týkat pochodu samotného, nebo třeba té napouštěcí kontroly v samotném Edenu, protože nějaký náznaky máme, ale sami nevíme, co nás tam jako může čekat. Jo, a z minulosti víme, že netýkalo se to třeba kolikrát Bohemky, ale prostě ta historie mluví tak, že když prostě ty obavy jsou, tak pořadatelská služba je tam schopná toho fanouška slíkat z bot a podobné jako věci. Jo. Což neříkám, že v Edenu nastane, ale kdyby jakákoliv podobná situace nastala, která by vám nebyla komfortní, přišlo by vám, že pořadatelská služba překročuje nějaký pravomoce, který v tu chvíli má, tak přesně nebojte se vyhledat mě nebo druhého veselo našeho Kubu Suchora. My vám v tomhle budeme samozřejmě nápomocní a budeme hledat zastání, ať už u delegáta nebo případně u policie České republiky. Takže v tomhle vám samozřejmě nápomocní budeme, jenom vás poprosím, nehroďte ty konflikty, nehroďte tu situaci, nechoďte naproti nějaký eskalaci té situace. Od toho jsme tam my, aby jsme vám pomohli tu situaci deeskalovat a nebojte se na nás samozřejmě obrátit. Vláďu a jeho obličej znáte z podcastu, Kubu Sochora, někteří z vás nemusíte přesně vědět, o koho jde, tak prostě hledejte na místě lidi, kteří mají na zádech, na tričku nebo na mikině velký nápis SLO. Vypadá stejně dobře jako já, to je super schopnost SLO Bohemky, jsme fešáci. Kuba není šedivej. Nepletu se, že na Slavii platí teď nově zákaz vnášení předmětů větších, než je formát A4? Ne takhle, není to jako, že předmětů, nebo zavazadel. Zavazadel. Třeba vlajku můžeš mít samozřejmě větší jak formát A4, ale zavazadel, ano, to je vlastně jako nový pravidlo.
nebo takhle, ono tam to pravidlo bylo dřív takový jako neurčitý, že to malá zavadla jste mohli jako pronést, větší jste nemohli nikde, jako nebylo řešeno, co je menší, co je větší a bylo to vlastně na té pořadatelské službě. Teď už je to jasně daný, po vzoru řeší se to takhle třeba na evropských pohárech nebo na reprezentačních zápasech, takže je to nějaký jako upřesnění té informace. Ideálně prostě pokud můžete, tak si zavazadla do toho sektoru vůbec neberte. Zase je to akorát věc, která prodlouží tu napouštěcí bezpečnostní prohlídku. Pokud hlavně třeba dámy, slečny u sebe musíte nějakou kabelku mít, tak se snažte spíš menších rozměrů. V případě, že to bude větší, jak přesně jak 4, tak budete odkázáni dát si to zavazadlo do úschovny, která bude na místě připravená, je samozřejmě spoplatněná, takže doporučím ideálně bez zavazadel. Na menší zavazadla je tam poplatek 50 Kč, na větší je to 100. A ta úschovna, co jsem já se jako dočetl, tak právě bude umístěna v prostoru pokladen. A i z toho důvodu ty poklady nejsou otevřené. A formát A4, pokud neznáte tohle označení, jakože věřím, že většina z vás jo, tak je to klasický list papíru. Když vám přijde dopis, když si někde vytisknete smlouvu, tak takhle veliký je formát A4. Prostě hodně malá taška. A větší by to zavazadlo být nemělo. A i proto jsem to zmínil, aby jste s tímhletím počítali už dopředu, dali si ta zavazadla do úschovny a zbytečně neprodlužovali ten vstup do sektoru, který, jak říkal Vláďa, už teď asi bude náročnější, než bývá standardem na jiných stadionech. Doufejme, že ne, jenom chci varovat před vším, co nás tam jako může potkat. Zároveň já doufám, že to nebudete brát, jako, že vás tady od toho zápasu odrazujeme, jo, protože přesně je to prostě fotbalový svátek a tyhle velký zápasy, tak bohužel v dnešní době je už tradiční, že ty bezpečnostní opatření jsou tam přísnější, takže tohle určitě zvládneme, každopádně to není nic, co by vás od toho zápasu mělo odrazovat. Naopak, věřím, že ten zápas v sobotu si všichni neskutečně užijeme a modlím se, ať odjíždíme s úsměvem na tváři a se 3 bodama. Vstupenky stojí 490 Kč. Ano, plus je tam možnost dětských vstupenek do 14 let včetně, ty jsou za 245. Jo, možná, ale zase je to stejný prodejní systém, jako máme my na Bohemce, to znamená společnost Ticket Portal, ale pár dotazů už jsem na to měl. Pokud budete chtít využít tu dětskou vstupenku, tak si do košíku musíte vložit standardní běžnou vstupenku a až v košíku zadáváte možnost slevy, ať už ZTP nebo třeba dětské vstupenky. A pokud by chtěl do Edenu vyrazit fanoušek Bohemky na vozíčku, tak je nutné se co nejdřív, a protože podcast vychází ve čtvrtek večer, tak už vám nezbyde moc času, ozvat Vláďovi na e-mail slo@bohemians1905.cz, případně na webu Bohemky, jak v tom článku na hlavní stránce, tak v sekci fans výjezdové info jsou i telefonní kontakty, jak na Vláďu, tak na Kubu, kteří vám tohleto pomůžou zajistit, ale nenechávejte to na poslední chvíli. Je to tak. K derby se Sláví asi v tuhle chvíli řešeno všechno. No, jsem zvědavý, o čem se tady budeme bavit příští týden. Budeme tady sedět za týden a můžeme si udělat malou revizi toho, co jsme tady napovídali. Peprné historky s Edenou. No a než se dostaneme k dalším zápasům Bohemky, tak bych otevřel téma, který je taky velice aktuální a který vlastně potřebujeme, aby se mezi lidi dostávalo, a to je Dělíček Open. Yes. Já jsem vlastně hrozně rád, že se nám tato akce povedla dát dohromady, nebo doufám, že úspěšně i dopadne. Z toho pohledu, co se vlastně s Dělíčkem v nějaký dohledné době bude dít. To, že plánujeme rekonstrukci, tak to není asi žádný tajemství. A vlastně tato akce Dělíček Open tak vám dá jedinečnou příležitost zahrát si ještě v tom v uvozovkách originálním původním Dělíčku, tak, jak ho všichni známe, tak, jak ho všichni máme rádi. I když samozřejmě na tu rekonstrukci věřím, že se všichni těšíme, všichni si uvědomujeme, jaký potřebujeme, tak budete mít jedinečnou možnost vlítnout na hřiště s našima velkýma legendama, zahrát si přímo v Dělíčku, dát gól přímo v Dělíčku, sklouznout se před tribunama, prostě užít si ten Dělíček z pohledu hráče, a to právě díky akci Dělíček Open. Ten princip je naprosto jednoduchý. Máme tady 2 klubové legendy, Davida Bartka a Martina Dostála. Tyhle 2 se v tom zápase postaví proti sobě, ale potřebují k tomu vás, fanoušky Bohemky, který si právě v Dělíčku chtějí zahrát. Vy si můžete vybrat, jestli budete v týmu s Davidem Bartkem nebo s Martinem Dostálem.
No a do toho týmu se dostanete skrze aukci, která běží na webu sportovníaukce.cz. Výtěžek z té akce tak poputuje na náš transparentní účet Klokaní sobě, ze kterého pak právě plánujeme dělíček rekonstruovat. Takže dá se říct, nejenom, že si v dělíčku zahrajete, ale taky pomůžete k tomu, že dělíček bude hezčí, novější. Opět, informace jsou na webu, najdete tam dělíček Open na sociálních sítích, buď v historii, nebo my to tam určitě budeme ještě dávat opakovaně, tak najdete ty informace. A co je důležité zmínit, ta cena, za kterou si zahrajete v dělíčku, tak není to pár stovek. Na druhou stranu, jak zmínil Vláďa, všechno to půjde na sbírku Klokani sobě a hlavně vy v té ceně získáte kompletní vlastní hráčskou sadu, to znamená dres, trenky a stůpny. A na tom dresu budete mít svoje číslo, svoji jmenovku a myslím si, že Barťas s Dostym vám ten dres klidně po zápase rádi podepíšou. A další vlastně jako unikát toho vidím v tom, že je to možná jedna z posledních příležitostí, jak si zahrát v tom starým polorozpadlým dělíčku a zažít tu atmosféru tohohle ikonického stadionu předtím, než se tam začne budovat cokoliv nového. Je to tak a ty vlastně jako když uspěješ té aukci, tak přesně jak jsi říkal, dostaneš kompletní sadu dresu, ve který budeš hrát, ale hlavně ten zážitek, ty prostě jako opravdu poznáš dělíček z pohledu hráče. To znamená sraz v šatnách, v šatně si ti přebere hrající trenér David Bartek nebo Martin Dostál, sednete si, dáte si normálně taktickou přípravu na zápas, to znamená řeknete si, kdo chce být vzadu, kdo chce být. My tam dražíme už ty pozice, ale chápu, že třeba někdo, kdo je plácnu celý život hraje stopera a stoper už je prodaný, nebo na stoperovi bude prostě vyšší cena a na levém záležníkovi nižší, takže se tam někdo dostane. Na místě si samozřejmě je možný jako říct, ale já si to chci zkusit vepředu, já si to chci zkusit vzadu, to je jako samozřejmě v pohodě. Od toho tam máte právě hrajícího trenéra Martina Dostála nebo Davida Bartka, takže proběhne tady ta taktická příprava, pak normálně proběhne rozcvičení na ploše v dělíčku, tak jak jste zvyklí z klasického ligového zápasu. Vracíte se do kabin, kde trenéři rozdají poslední pokyny, no a pak za zvuku bohemánské hymny vybíháte na hřiště a rozdáte si to se svým soupeřem. Užijete si i ten pocit vlastně toho vycházení z toho tunelu z podzemí. Přesně tak. Fakt jako komplet, jako to zažívají hráči na ligu. Na místě bude normálně rozhodčí, který se postará o to, aby se nám ten zápas trošku neutrhnul ze řetězu. Samozřejmě David Bartek a Martin Dostál, tak ty taky budou moci naskočit do toho zápasu. Je to o domluvě, jak si to s nima řeknete, jestli budou chtít, ať hrajou celý zápas, nebo jestli tam naběhnou vždycky na 15 minut, když někdo z vás už nebude moc. To je všechno součástí taktické přípravy. Přemýšlím si, na něco zapomněl. Samozřejmě můžete pozvat svý kámoše, neplánujeme tam žádný vstupný na tuhle akci, takže prostě kdokoliv může přijít. Normálně na stadionu budou otevřený stánky s občerstvením, takže řekněte svým rodinám, kamarádům, známým, prostě komukoliv, ať přijde za burácí. A v rámci té ceny, tak na místě bude samozřejmě fotograf, to znamená z toho zápasu vám pošleme spoustu fotek a plus vám pošleme i sestřih samotného zápasu, to znamená, když se vám v tom zápase povede nějaká akce, nedej bože gól, tak to dostanete i na video. A gól v dělíčku na videu, to je v posledních jako týdnech unikátní věc. Já si úplně už živě představu to, jak tam Barťas někoho přepálí jako ve vápně. Penalta. A teď je jako bitky o to, kdo si jako dá vršovický dloubák přímo jako v dělíčku. Závidím tomu golmanovi. Přesně vím, co bych udělal, kámo. A k tomuhle bych ještě jednou tě poprosil, aby si zopakoval klíčový data, to znamená, kdy se hraje, od kolika, v kolik bude nějaký sraz v kabinách. Jasně. A důležitý datum je taky konec té aukce, aby se stihly dresy vyrobit a všechno připravit. Samotný zápas, nebo dělíček Open, jak si říkáme, tak ta proběhne 15. září, vychází to na úterý, na pracovní den. Zápas by měl začínat v 18:00, to znamená v dělíčku se začneme potkávat, řekněme, na 17. hodinu. Tyhle kompletní informace potom vítězům té aukce přijdou do e-mailu, já všechny zkontaktuju, protože vlastně po ukončení té aukce, tak my spolu budeme muset ještě dořešit číslo a jmenovku, kterou budete chtít dát na záda, to znamená hned po skončení té aukce. Já osobně budu všechny lidi obolávat, psát jim, aby jednak jste měli všechny potřebné informace a zároveň my jsme měli všechny potřebné informace o vás.
co je taky důležitý zmínit, tak vy nám budete muset podepsat takový papír, že když vám někdo utrhne nohu v dělíčku, tak že nás kvůli tomu nezažalujete, tak i tohle bude důležitá část toho kontaktu. No a aukce nám končí, teď si nepamatuju datum, ale naštěstí... Je to pátek 4. Pátek, září. přesně tak, 4. září, děkuju. Takže v pátek 4. září v 8 hodin večer je konec aukce, aby já jsem tam měl pár dní na to vás všechny zkontaktovat a ozvat se vám právě se jménem, co chcete na dres a tak dále. Takže koukněte na web bohemians.cz nebo koukněte přímo na sportovníakce.cz. Ideální způsob, hledejte prostě Dělíček Open. Když použijete tyhle dva klíčové slova, tak ty informace na internetu najdete. Když zadáte Dělíček Open klasicky do vyhledávače, do Google, tak vám najde určitě článek na našem webu, možná i odkaz na sociální sítě. Velmi rychle a snadno se to půjde dát dohledat třeba přes Instagram Bohemky, kde ty fotky Barťase a Dostyho jsou jasně vidět. Ještě mě napadlo, jak to budete řešit s číslama, protože třeba víc lidí bude chtít tu legendární 8. Tak dáš možnost, teď mě napadá třeba těm, co vydražili za největší částku, si jako první vybrat číslo? Samozřejmě. Ve chvíli, kdy tam dojde střed typu 7, 9, 10, prostě tady těch jako oblíbených čísel, tak tam prostě dostane přednost ten, kdo měl vyšší příhoz. Prostě silnější pes, jak se říká. Tak. A co mě pobavilo, tak ty si tady říkal, že Barťas nebo Dosty si určitě taky zahrajou. Jasně. U Dostyho si nejsem úplně jistý, protože úplně první místo, který se začalo dražit, tak byl pravý obránce v týmu Martina Dostála. Což jsem si říkal, jestli to není nějaký jako osobní útok na hrajícího kapitána. Uvidíme. Já si myslím, že zrovna jako Barťas a Martin Dostal tak mají takových zkušeností, že jako to jsou vlastně jako univerzálové a klidně můžeme prdnout i do brány. Ale brankáři, tak ty už jsou tam jako, už se šponujou, to znamená o pozici brankáře v obou dvou týmech je jako zájem. Což to je asi jediná pozice, která zůstane na tvrdo. No, já jsem se vlastně jako bál, to je takový to znáš, když jsme byli děti, teď tam někde na plátku si chtěl zahrát, nikdo nechtěl chytat, že jo. To je taková ta pozice, na kterou hledáš toho frajera jako těžko, aby se tam do té brány jako stoupnul, nebo se tam dávali ty největší dřeváci, že jo, prostě tak mazej do brány. Čímž neříkám, že ten, kdo si tam zakliknul, že chce být brankář, že je dřevák. Ale je to těžký prostě. A tak jsem si říkal jako, no, uvidíme, doufejme, že toho brankáře jako prodáme, že jo, aby jsme to nemuseli řešit tak, že se tam dostoupnout já nebo ty, nebo kdokoliv prostě tak zatím to vypadá dobře, že brankáře mít budeme. Ale samozřejmě i jsme řešili variantu typu, řešili jsme, jestli prodávat náhradní pozice a tak dál, ale já jsem se pak chtěl jako vyhnout tomu, že tam budeš s někým řešit, já jsem přihodil tolik a náhradník přihodil tolik a proč ten hrál 20 minut a já hrál jenom 15 a takovéhle věci, takže dražíme jenom základní prostě sestavu, aby opravdu jste na tom hřišti strávili tolik času, kolik sami uznáte jako za vhodný. A náhradníky, tak už jsem to říkal Kubovi Sochorovi, druhýmu SLO, ať počítá s tím, že když tak navlíkne kopačky, já s tím tak trošku počítám, takže náhradníky budeme právě já, Kuba Sochor, případně Martin Dostál a David Bartek. Já s tím tak trochu vůbec nepočítám. Máme v klubu ještě další lidi, kterých si myslím, že by mohli taky naskočit, takže to budeme řešit podle toho, kolik vítězů dražby budeme mít. Nenapadá mě v tuhle chvíli nic víc k Dělíček Open. Hezká akce, určitě to bude skvělá zábava, skvělý zážitek. Já myslím ještě tak jako podstatný, já myslím, že zábava bude i po tom zápase. Jo, že to jako s tím zapískáním rozhodčího, že s tím to úplně končit jako nebude. Možná jedna věc mě napadá, asi bychom měli poděkovat i městské části Praha 10. Určitě. Městská část Praha 10 nám pravidelně na těchto eventech pro fanoušky pomáhá, ať už to bylo v loňských ročníkách Dělíček Fest nebo teď právě Dělíček Open, takže samozřejmě velký díky za podporu Praze 10, protože i díky nim tato akce může proběhnout. Jako další bych projel v tuhle chvíli známé zápasy Bohemky, potvrzené termíny a pojďme si říct... Si to tady musím vyndat, protože já ty čísla a datumy jako mám velmi dobře zmáknutý. Že teď je obrovský fenomén šance ligy. Jasně. Odkládání zápasů. Ano, jsme v té zajímavé části sezóny, kdy vlastně jako vůbec netušíš nic. Tam je toho jako víc, než bývalo v minulých letech, se mi zdá. No. A vlastně pro Bohemku to vyšlo tak, že byl nalosovaný i MOL Cup, druhé kolo. Jo. A
Klokani odehrajou v 15 dnech 5 soutěžních zápasů, z toho 4 ligový a 1 pohárový. Čekají nás 2 anglické týdny po sobě. Je to jak kdybychom hráli Ligu mistrů, dámy a pánové. Akorát nejdeme na San Bernabeu, ale do Záp. Do Teletník arény v Zápech. Ale je to aréna. Hele, ale já jsem s tímhle úplně v pohodě. Jako, já chápu, že třeba pro hráče třeba náročnější, pro fanouška samozřejmě, který chce být na všech těch zápasech, tak taky samozřejmě náročnější, ale zase pro hladového fanouška, řekl bych, tak jako za mě super. To znamená po sobotě 22. srpnu, kdy, jak už jsme říkali, čeká nás vršovický derby, tak vlastně hned v týdnu potom, jestli mi řekneš, to je středa nebo úterý 25. Přesně, 25.8. 17:30. To znamená, kdo končíte později v práci, tak snažte si tam domluvit nějaký volno, abyste se do Záp zvládli dostat. Zápy nejsou daleko od Prahy. Je to v okolí Brandýsa nad Labem, jestli se nepletu. Zápy jsou kousek za Horýma Počernicema. Přesně tak, takže úplně na pohodu. A věřím, že se tam potkáme v hezkém počtu. Ostatně, jak to vždycky jako většinou, tak v těch prvních kolech, nebo to už vlastně druhý kolo World Cupu, jak to jako bývá. Já to miluju, ten World Cup z tohohle pohledu. Miluju to, když prostě přijedeš. Zažili jsme to v minulých ročnících, ať to byla Hostouň, Brozany, jo, přesně tady ty malý fotbalový areálky. Jako nesluší se říct slovo vesnický fotbal, ale prostě já věřím, že chápete, co tím myslím. Prostě je to ten ryzí fotbálek. Prostě. V Hostouni to bylo ideální, protože Hostouň je podle mě tím západním směrem stejně daleko jako Zápy tím východním, nebo velmi podobně. To bylo hned u Ruzyně vlastně, že jo? Bylo to hned za letištěm, Zápy jsou kousek za Počernicemi a pro pražské fanoušky je to vlastně jako ideální destinace, jak se na ten World Cup vypravit. A kdyby náhodou jste to kvůli práci nebo kvůli čemukoliv nestíhali, tak dobrou zprávou je, že tenhle zápas si do hlavního přenosu vybralo také OnePlay Sport, takže se na něj budete moct podívat i v televizi. Což sám jsem zvědavej, jak to pojmou i domácí, jako myslím si, že i pro ně je to obrovský svátek, nejenom, že přijede ligový manšaft, ale že přijede ligový manšaft jako Bohemka a ještě jim přijede televize, tak prostě pro ty domácí jako fantastický a věřím, že si to tam všichni jako skvěle užijeme. V kádru Záp hrajou také bývalí Klokani, je tam Darek Farkáš a je tam Ondra Petrák, který má za sebou velkou kariéru převážně v Německu, v Bohemce v uplynulých letech také působil a teď dohrává 3. ligu v Zápech. A já jsem tak jako vycítil, vlastně, když jsme naposledy hráli v Zápech někdy, jako nevím, kdy to je naposledy x let nazpátek nějaký pohár, tak nám to tam jako nechutnalo, co jsem tak jako pochopil. No, jako říká se, že v Zápech to obecně moc nechutná. Takže to je jako u nás prostě. Jako... Takže potkávají se typologicky 2 stejné týmy. Bude to zajímavý zápas. Okay. Těším se na to. No, další potkání nás čeká v Dělíčku a to bude v sobotu 29. srpna na konci prázdnin, poslední prázdninový víkend. Přijede Mladá Boleslav, hraje se od 5 hodin, vstupenky už jsou v prodeji, tak kupujte, uvolňujte permanentky, pokud na ten zápas jít z jakéhokoliv důvodu nemůžete a velmi brzo vydáme, a myslím, že v magazínu na Boleslav to vyjde i jako článek, informace o tom, jak se vydávaly, uvolňovaly vstupenky minulý rok, kolik lidí se díky tomu dostalo do Dělíčku a já můžu říct, že to byl skoro jeden vyprodaný dělíček, takže fakt to má smysl. A ne menší význam má také částka, kterou díky prodeji volných vstupenek jste vy, permanentkáři, pomohli Bohemce připlnit klubovou pokladnu. Takže za to velký díky. Ty konkrétní čísla najdete už brzo na webu nebo v magazínu Klokan. Takže 29. srpna od 17 hodin přivítáme Mladou Boleslav. Já věřím, že v tomhle zápase už budeme ve vítězném laufu po 2 vítězných zápasech a tohle bude 3. vítězství do řady, tak doufáme, že to tak bude. No a pak zase doplnění ještě toho 2. anglického týdne. V týdnu 2. září nás potom čeká odložený zápas s Jabloncem, který byl teď nedávno odložený právě díky účasti Severočechů v evropských pohárech. S Jabloncem se dohrává ve středu, je to 2. září s výkopem ve 20 hodin. A tady důležité informace k ticketingu, pokud posloucháte podcast velmi brzo po té, co vyšel, tak do pátku 21.
srpna, což je vlastně, pokud posloucháte ve čtvrtek večer nebo v pátek ráno, tak je to teď hned, tak máte možnost vrátit vstupenky na ten původní termín, pokud na náhradní termín přijít nemůžete. Jestli na náhradní termín přijít můžete, tak vstupenky nadále platí, nemusíte vůbec nic řešit a důležité je vstupenky vracet způsobem, jak jste je pořídili, takže pokud jste je koupili osobně ve fanshopu v Dělíčku, tak do pátku přijďte do fanshopu v Dělíčku, přineste tam ty papírové vstupenky a kolegové vám dají zpátky hotovost. A pokud jste je kupovali online, a je úplně jedno, jestli to byl ticket portál, web Bohemky nebo mobilní aplikace Bohemka, tak je důležité obrátit se na e-mailovou adresu help@ticketportal.cz. Tyhle všechny informace najdete také v článku na webových stránkách Bohemky a napište, že vracíte vstupenku, protože náhradní termín se vám nehodí a ticket portál vám do nějakých 2 dnů, jestli se nepletu, by měl poslat zpátky peníze. Ale žádný vstupenky nevracejte, prostě přijďte na fotbal, užijeme si to všichni, 2 venkovní zápasy po sobě, pak 2 domácí, fantastický měsíc fotbalový. Je to ideální scénář, ale pojďme si říct upřímně, že i ta návštěva v tom Dělíčku bude menší výrazně. Je to bohužel tak, ale my s tím v tuhle chvíli jako klub nemůžeme nic dělat. O náhradním termínu rozhoduje Ligová fotbalová asociace. Je tam určitá domluva s kluby, ale vlastně záleží také na tom, jestli to utkání chce, jakože každé utkání ligové bude přenášet OnePlay Sport a ten den před námi od 6 hodin se dohrává, tuším, Hradec Zbrojovka, jestli se nepletu, jasně, nebo něco takového. Já naopak ale beru, že vlastně ten večerní od 8 hodin čas tak je jako fanouškovsky přijatelnější než naopak od těch 6, protože někdo ještě může být v práci, jsou tam nějaké jako povinnosti, musíš uspávat dítě a takovéhle věci, než zdrhneš jako z domova. Takže beru, že vlastně super a doufejme, že Dělíček bude i tak zaplněn. V 6 hodin by těžko přišli na fotbal lidi, co dělají pracují v Praze do 5, do 6 hodin. Přesně. Na druhou stranu lidi, kteří dojíždějí, tak pro ně není problém začátek toho zápasu, ale konec toho zápasu. Jo? A bavíme se o tom samém, co na Slávě, akorát to není sobota. Takže jestli někdo jezdí na fotbal s dítětem a nebo bydlí hodinu od Prahy, tak se dostane domů jako o půlnoci. Jestli ráno stáváš do práce, do školky, do školy, je to těžké. Já tomu rozumím, ale říkám, bohužel v těchto případech se prostě nedá najít termín, který by vyhovoval všem a věřím, že to chápete. Další zápas tak je sobota 5. září a to je výjezd na Hanou. Hrajeme na Andrově stadionu s Olomoucí a tam je výkop tuším už ve 15 hodin. Je to tak. Ve 3 hodiny v Olomouci na Andrově stadionu. Poslední zápas se nám tam podařil, byla to ta nastavba, i když teda s výsledkem, že jsme do dalšího kola neproklouzli, ale v základní hrací době, na kterou se hraje liga, tak jsme tam vyhráli 2-0. Byl tam fantastický nový trávník, bylo krásný počasí, věřím, že na začátku září to počasí ve 3 hodiny bude taky hezký a oproti utkání ve Zlíně, tak pokud v 5 hodin skončí fotbal v Olomouci, tak si myslím, že z olomouckého vlakového nádraží do Prahy se naprosto bezpečně a v pohodě dostaneš. No hlavně už tam prostě jako z té Prahy vedou koleje, že jako přímý, že? A prostě s tím Zlínem to bylo přece jenom takový komplikovanější. Je pravda, že Olomouc je vlastně jedna z páteřních železnic jasně. Směrem tam na severovýchod. Já jsem měl jeden z dotazů fanoušků, kdy přesně jako se ptali, jako jak se mají ze Zlína dostat zpátky, no tak na to nemáš co odpovědět. No. Zaplať si hotel ve Zlíně, to je jako to nejlepší, co člověk může udělat. Což se Olomouce samozřejmě netýká. Já se přiznám, že nevím vlastně proč, ale já ten Andrův stadion tak mám jako mezi těmi jako oblíbenýma. A vlastně do té Olomouce jako jezdím docela rád, tak doufám, že to máte stejně. A za mě je to jeden z těch jako oblíbených výjezdů, který věřím, že si 5. září všichni užijeme. Já bych rovnou pozval asi i na Bčko. Jasně. To tady moc často neděláme a je to škoda. A třeba na Cčko, jaký můžeme pozvat. Na to se dostaneme. Pojďme postupně. Klokani hrajou v sobotu na Slávii, Ačko, Vršovické derby od 8 hodin a v neděli můžete vyrazit i za Bohemkou B, je to 3. liga a je to vhodné spíš pro ty z vás, kteří se pohybujete v okolí jižních Čech, protože naše Bčko bude hrát proti ještě relativně nedávnému účastníkovi nejvyšší fotbalové soutěže. A teď pomalu zanikajícímu klubu. A je to Dynamo České Budějovice, neděle 23. srpna.
Výkop na Střeleckém ostrově, kde ještě můžou nějaký pátek hrát, je v 17:00 a v srpnu už to bude všechno, protože jsem se podíval špatně. Nebude to všechno, pozor. 29. hraje Bohemka doma s Mladou Boleslaví. Jasně. A 30. srpna, to znamená hned následující den, dopoledne v 10:15 má v Uhříněvsi výkop další pražské derby a to je Bohemians B Admira Praha. Hezky. Takže přijďte i na Bčko, zejména v Uhříněvsi si můžete dát dobrou klobásu, vím, o čem mluvím. A myslím si, že na 3. ligu je ten areál jako uspůsobený hezky, jste tam, prostě stojíte za klandrem, jste blízko tomu dění a přijďte si užít prostě fotbálek, Bohemku v sobotu i v neděli, nejlepší scénář. Je to vlastně takový ten rizí fotbálek, jak u toho World Cupu. Ale s těma Budějovicema, ono možná to tak jako působí, že přesně, že ty Budějovice jsou teď na pokraji nějakého kolapsu a smrti, ale není to tak, co se minimálně té sportovní stránky týče, protože oni teď, myslím, že poslední nebo předposlední kolo tak hráli taky s pražskou Admirou a naložili jim 5:0. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne, jak tam obstojíme my, případně jak potom obstojíme na Admiře. No a pojďme na to Cčko. My jsme tady o Cčku mluvili, je to nový unikátní projekt, kdy jsme od nové sezony přihlásili C-tým Bohemians Praha 1905 do nejnižší pražské soutěže. Je to 9. liga skupina B. Takzvaný prales. Je nalosováno, ten C-tým tvoří výhradně fanoušci Bohemky, bez rozdílu věku, pohlaví a výkonnosti. Pohlaví si nejsem úplně jistý, ale... Fotbalové zkušenosti. A to souvisí s tou výkonností. Nicméně první zápas bude naše Cčko hrát v pátek 4. září. Bude to také v Uhříněvsi. A výkop 20:30. Jsem Liga mistrů. A pozor, na tohle utkání se prodávají vstupenky. Ta vstupenka stojí 50 korun. Můžete ji koupit na ticketportal.cz, na vstupenky.bohemians.cz. A je to z jednoho jednoduchého důvodu. My chceme totiž útočit na návštěvnický rekord nejnižší soutěže. Tu hranici já teď nebudu prozrazovat, ať zbytečně nedemotivuju lidi, kteří si řeknou, že už je koupeno dost. Je to několik set diváků a my opravdu máme zájem ty vstupenky počítat pouze ty prodané. My asi spočítáme i ty vydané, aby jsme věděli tu celkovou návštěvu, ale jestli máte v pátek 4. září večer čas a není vám líto dát 50 korun, abyste viděli historicky první soutěžní zápas C týmu, tak to prosím udělejte, kupte si vstupenku na Ticketportálu a stejně jako u Dědlíček Open, tak my tady ten výtěžek taky kompletně pošleme na sbírku Klokani sobě. Není účelem vybírat vstupný na Cčko, ale nějaké vstupné tam být nastavené muselo kvůli tomu, aby se to dalo prohnat oficiálně přes Ticketportál a je to vlastně i nástroj k tomu, jak spočítat tu reálnou návštěvnost. Takže... Máš nějaký tip? Kolik lidí dorazí do Uhříněvse na první zápas našeho fanouškovského Cčka? Nemám tip, mám přání a to souvisí s tou mojí výzvou. Jasně. Já bych si přál, aby to bylo alespoň 500 platících diváků. To jsem si taky tak říkal, že 5 kilo by mohlo být. Jenom si říkám, jestli to někdo oznamoval v Uhříněvsi místním úřadům, to už je nějaký místní opatření. Takže jestli poslouchá někdo z radnice v Uhříněvsi. Ale vem si fotbalově jako nabitej týden. Jo, 100%. V sobotu Bohemka doma s Mladou Boleslaví, a v neděli Bčko doma s Admirou, ve středu Bohemka doma s Jabloncem, v pátek Bohemka Cčko, první zápas, soupeřem jsou Kyje Praha 14B, velký šlágr. A potom můžete z Uhříněvsi, pokud byste se tam jako na tom zápase trošku zasekli, něco popili, tak můžete ráno z Uhříněvsi před vlakem a pokračovat do Olomouce. To je na hypotéku pomalu tohle. To je skvělý fotbalový týden, klokani. Skvělý fotbalový týden. Co tam máme dál? Máme nějaký dotazy? Ještě minule jsme to tak prolítli letem Podívám se, žádné nové... Samozřejmě vy, který budete mít cokoliv na srdci, ať už co se podcastu týče, fungování Bohemky zápasu, nebo prostě nějaký dotaz, chtěli byste se dozvědět něco o Bohemce, tak se nebojte napsat, pište na podcast Ježišmarja, já si to vždycky ten e-mail nemůžu zapamatovat. Podcast 1905 @gmail.com.
A vrátil bych se k Dominikovi, což je fanklub Štětí. Jasně. Tam měl dotaz na ty dresy, jestli nebudeme měnit už v zimě s ohledem na australské výročí, tak můžeme pokračovat v tom jeho dotazu. Po oznámení přáteláku v Dublinu jsem prováhal koupení zájezdů za cca 17 000. Nyní Czech Sport Travel nabízí výjezd za 24 000, což je už poměrně dost. Vlastní čártrové lety asi mít nebudou, protože jsem koukal, že se odlety a přílety shodují s komerční linkou od Ryanair, kde už je nyní zpáteční letenka taky za 10 000. Podražilo to tedy kvůli zvýšení cen letenek. Škoda, asi si dám Red Bull a poletím po vlastní ose. Jo, je to tak, jak jako vlastně Dominik píše. Já jsem zaznamenal jako víc tady těch, jako řekněme, nějakých negativních výstřelků vůči té ceně a vlastně naprosto to chápu, jo, že na první pohled se ta cena opravdu může zdát vysoká, ale opravdu bohužel ty letenky fungují, jsou tam nastavené plovoucí ceny. Jakmile ta společnost zaznamená nějaký větší zájem o tu letenku, což ten zájem, to, že Bohemka hraje v Dublinu, tak to je přesně ten zájem, na který ta letecká společnost čeká a pak ty ceny letí nahoru. Pokud jako si kupujete letenky nebo jste párkrát třeba byli na Britských ostrovech, tak moc dobře víte, že letenky na Britské ostrovy nepatří k těm dražším. Jsou to letenky, které se dají pořídit za jednotky tisíc, ale jak tady sám Dominik psal, já si to teďko ještě chci ověřit, na kolik vycházejí schválně teďko, tak teďko přímá letenka zpáteční do Dublinu stojí 10 000 korun, což je naprosto nadstandardní nebo nestandardní do téhle oblasti a možná se tam dějí ještě nějaké další akce, o kterých nevíme, ale už podle mě to, že stovky lidí tady z Prahy projeví zájem o to dostat se do Dublinu právě na náš zápas a tím pádem využít tohle letecké spojení, tak to je už ten důvod, proč ta letenka letí bohužel takhle nahoru a tím na to musí samozřejmě nějakým způsobem reagovat i ten dopravce, což v našem případě je agentura Czech Sport Travel. A další část dotazů, nakonec poznámka ke stánkům. U nás to s výčepem a rychlostí obsluhy není bůh ví jak růžové a dokonce ani bílozelené. Ale to, co jsem zažil v Teplicích, to nesmíme nikdy v Dělíčku dopustit a věřím, že to sucháč ohlídá. 25 minut před zápasem jsem si stoupnul do fronty pro pivo. 3 holky stojí a koukají na čtvrtou, jak čepuje pivo, protože skoro nic jiného nikdo nechce. V tom se začne paní hádat s pánem, že mu nevydá 6 piv najednou, že je to moc. Dohadovali se, fronta stála, pivo se nečepovalo ani nevydávalo. Na dálku jsem trošku hlasitěji poprosil, jestli by prostě nemohla čepovat a druhá kasírovat a vydávat, že už se hraje. Na tribunu jsem dorazil v 5. minutě. Příběh má ještě poločasové pokračování, ale tím nebudu zdržovat. Stadion jak kráva a neukojí 5 000 lidí. Vím, že my konkrétně v Dělíčku máme problém s prostorem, ale proč na těch zápasech, stadionech, ale i koncertech a festivalech nedělají solo stánky na pivo? Nebo solo stánky na klobásy, prostě odklonit od sebe to velké množství lidí, které si jde pro 2 točený nebo jenom pro cigárko v bagetě. Byl jsem na protihlavní a věřím, že v našem sektoru to bylo ještě horší. Chápu na tu otázku, proč tomu tak je, na to je těžké odpovědět. To si musí se ptat vždycky organizátora té akce, ale takže tady to je jako složitý na tohle odpovídat. Samozřejmě známe to z několika stadionů, že ne vždycky úplně ten stánek je vybavený tak, aby obsloužil větší počet fanoušků, nebo ten výčepník, který tam pracuje, tak není zkušený natolik, aby to pivo točil tak, aby to odsejpalo. Je to způsobený nějakýma technologiemi a tak dále. Ale já bych tomu řekl jako jednu věc, kterou je podstatný, abyste si toho vzali. I tohle je moment, kdy můžete v sektoru využít svýho SLO, ve chvíli, kdy prostě ten stánek nestíhá, nezvládá to a vy, abyste se občerstvili, tak vlastně nemáte pomalu šanci vidět fotbal samotný. Tak tohle je moment, kdy za náma můžete přijít a pokud to tak opravdu bude, tak my jako SLO to zase můžeme komunikovat s delegátem utkání, který by to zase měl řešit jako už s místníma nějakým technickýma správcema nebo s kýmkoliv, kdo to tam má na starosti, aby to nějakým způsobem popohnali, protože samozřejmě vy jste na fotbale od toho, abyste viděli fotbal a ne stále někde ve frontě. Jo. Neříkám, že je to věc, že když za mnou přijdete jako za SLO v sektoru a řeknete mi pomalu tady točej pivo, že okamžitě dojde nápravě. Ale je to vlastně asi tak jako jediný, co můžete udělat a já se můžu pokusit skrze delegáta to řešit s místním klubem. Já ti gratuluju, protože teď jsi na sebe uplet hodně velký bič. Je mi to jasný. A pojďme si říct, že upřímně i my v Dělíčku máme s tímhletím určitý jako problémy. Jo. Jsou tam velké rezervy.
my se snažíme furt jako objektivně vysvětlovat, proč to jde nebo proč to nejde, ale... Jo, těch důvodů je vždycky jako několik, samozřejmě, ale já si pamatuju třeba zase, proč to říkám, tak pamatuju si případy, kdy prostě taky jako na těch stáncích dělají jenom jako lidi, kteří dělají samozřejmě jako chyby, a pamatuju si případy, kde jako třeba během prvního poločasu došli v sektoru klobásy. Jo, a to je opravdu moment, kdy ty můžeš přijít za slo a říct, hele, jako tady není co jíst, jo. A tohle nejde. To prostě jako tam musí být nějaký občasný. Takže i už za tu dobu, co jsem v Bohemce, tak jsem řešil i takovýhle věci, že došlo pivo v sektoru nebo že došly klobásy a opravdu zavolalo se delegátovi a do nějakých několika minut to bylo v pohodě. Jenom abych dokončil e-mail od Dominika. Jasně. Díky, že jsem si měl kde postěžovat, i když vás osobně konkrétně se to netýká. Díky, že jste nás doposlouchali nebo případně dokoukali až sem, záleží, jak náš podcast konzumujete. Díky, že nás posloucháte pravidelně, a pokud, jak už jsem říkal, máte nějaké dotazy, připomínky, tak nebojte se nám napsat na podcast1905@gmail.com. Jsem to hezky naučil. Děkujeme taky, že podcast nejenom lajkujete, ale že také komentujete, zejména na YouTube, a některé ty komentáře jsou vlastně jako velmi pozitivní, děkovné. Některé se týkají témat, které probíráme, to my neovlivníme, ale komentáře typu třeba na minulou epizodu s Romanem Květem, Borci, jeden z nejlepších dílů, i díky Květákovi, to je taky dobrý týpek, Kluci a Květáku, luxusní rozhovor, strašně jste mi zlepšili den. Takhle jsem se u podcastu dlouho nezasmál, ať se daří, ať to střílí a tak dále, takže i tyhle jednoduché věci, jako je pozitivní komentář, nám dávají zpětnou vazbu, že má smysl ten podcast pro vás natáčet. Samozřejmě se objevují i negativní komentáře, pokud jsou založený na nějakým konstruktivním základu. Asi jsme s tím v míru, stejně jako fotbalové termíny, ani my dva se nemůžeme zalíbit všem. Ale trošku bychom se mohli. Jinak samozřejmě hráče nebo jiný důležitý osoby spojený s naším klubem, tak se sem do podcastu budeme snažit zvát dál a víc, než jste byli třeba v minulosti zvyklí. Takže věřím, že podobných dílů, jako třeba s Romanem nebo předtím s Vaškem Pilařem, takže se jich dočkáte víc a víc. Máme tady přímo v komentářové sekci požadavek na hlavního trenéra Jardu Veselého. Jasně. Takže slibuju, že ho oslovím s touhle nabídkou. Jestli tady bude nebo nebude sedět, to záleží čistě na něm. A vím, že úplně teď poslední dobou podcasty po tom, co překroutili nějakého vyjádření, tak nemá rád, ale u klubového by, věřím, mohl udělat výjimku. My asi jako překrucovat nebudeme, ne? My budeme říkat jenom pravdu. Díky moc, že nás sledujete, no a těšte se ať už na zápasy, na který jsme vás tady zvali, na 2 venkovní nebo 2 domácí, a těšte se samozřejmě na příští týden na další díl našeho podcastu. Klokani, mějte se zelenobíle. Ať je Bohemka. Všichni na derby.